Lidi, jak bude škola, tak nebudu natáčet na YouTube, protože nebudu mít čas. Budu mít ještě fotbal, takže nebudu moc a asi možná natočím někdy fotbal ještě. A budu natáčet penalty jak na zápasech a ještě možná něco. Dneska bych mohl něco natočit u školy. My jdeme dneska ke škole si zakopat. Takže bych něco mohl natočit. A noste roušky. Musíte to nosit, když jdete ven. No, my je nebudeme mít, protože my jsme jenom dva na tom hřišti s mamkou. Takže dva to se nemusí nosit. A ještě k tomu sportujeme, takže bez nám bylo blbě z těch roušek nějak. No, byli bychom hodně spocení všechno. Ani, no, blbě by nám nebylo, ale byli bychom spocení. Prostě noste ty roušky, je to povinné, tak to noste. Vláda to nařídila, takže čus.